Ahoj všichni. Takže si spolu připravíme tentokrát polévku, kterou by ocenili asi ženy, které se snaží udržet si tu váhu. Takže jak už jsem říkala, uděláme menší sérii takových těch jídel, které si můžete dopřát, aniž byste měli strach z toho, že přiberete. Teď si uděláme polívku z hlivy ustřičné. Je to jednoduché, je to zdravé, je to pro celou rodinu, nemusí to jenom ženy, ale tak aspoň budete udržovat zdravou rodinu i vy. Takže jdeme na to. Připravíme si vývar z cibulky, kterou si nakrájíme, nemusí ani být nadrobno. Kdo má rád hustou polévku, může si ji udělat hustší, tak jak si ji dělám já. Kdo nemá rád husté polévky, tak si to rozdělí na menší kousky, ať se jí ta polévka tak nenabude. Takže já si nakrájím cibulku. Tak, nakrájená cibulka. Teď si nakrájíme petrželku. Dáme si to všechno do hrnce, v kterém budeme polévku vařit. Petrželka a celer. Kdo má rád krémové polévky, samozřejmě si může polévku rozmixovat. Taky se to může. Uvidíme, třeba se to také rozmixují. Tak. A přidáme na plátky nakrájenou hlívu. Tak se vám to povede, nemusíte to mít. Přesně, jak se vám to povede nakrát, nakrájejte. Když se to bude vařit, samozřejmě ono vám to ubude vám to na hmotnosti, takže plný hrnec určitě toho mít nebudete.
Tak, a máme to. Teď si tam přidáme 2 kostky zeleninového vývaru. Dáme vodu. Tak, přidáme vodu a necháme 10 minut vařit. Tak a nakonec si tam potom přidáme bylinky. A to je majoranka, bazalka, já dávám čerstvou bazalku, lepší ta polévka provoní, a petrželovou nať, tu si dávám také čerstvou. Takže si tady natrháme. Tak. Vaříme pod pokličkou. Přikryjeme a vaříme 10 minut. A po chvilce přidáme tyhle ty bylinky. Takže do polévky teď přidáme bazalku, petrželku, petrželovou nať a majoránku. Zamícháme. Takže tahle ta polévka se dělá vlastně bez zakletky, že se tam nedělá žádná zasmažka. Takže bude to jenom čistý vývar bez jakékoliv mouky. Takže tohle to ocení i lidi, kteří trpí, kteří musí umít bezlepkové jídlo. Takže je to zdravé, je to dobré, takže zkuste. Polévku teď ještě do změknutí povařím. Já si myslím těch 10 minut ještě, že to nechám povařit, ať je to pořádně povařené. A budeme pokračovat. Tak a polévky jsou hotové. Mám tady 2 verze. Tahle ta je přímo z hrnce povařena, bez zakletky. Není tam žádná zasmažka, není tam nic, je to čistý vývar. Je chutně dobrá, podle chuti si to ještě přisolte, můžete si to připepřit, to taky nevadí. No a tady je druhá verze, je tohleto polévka rozmixovaná. Takže kdo má rád, jakou polévku chce, takže si může udělat tyhle ty 2 verze. Obě jsou chutné, obě jsou dobré a obě jsou zdravé. Je to z jednoho hrnce. Takže komu se videjko líbilo, palce nahoru. Sdílejte po případě, protože věřím tomu, že tyhle recepty přivítají všechny ženy, které se snaží si tu dietku trošičku udržet, to svoje těličko trošičku udržet, ať nepřiberou, a hlavně, ať se na to jaro trošičku vnitřně očistí. Tak už se teď těším na další videjko, které si pro vás připravím. Bude to opět zase celer. Uděláme si řízečky. Tak zatím ahoj!